Ahoj, vítejte u dnešního streamu. Vítejte, zatím vás tady zase moc není, protože zase jsem to nikde neukazoval. Ale to nevadí. Tak já si ještě poslechnu, jestli všechno běží v pohodě. Jestli je zvuk v pohodě. Ahoj, vítejte u dnešního streamu. Vítejte, zatím vás tady zase moc není, protože zase... V rámci možností asi jo. Tak, dobrý. No. Super. Tak, já se podívám. Je tady Philo Games, Orionko 215 a Frederika tady vidím. Takže všechny vás zdravím. Vítejte. Kolko máš rokov? Orionko, jak píše Philo Games, mám 17. Jo, ty myslíš, že ho, aha. No, to je jedno. Tak, jinak teda vidím, že tady 6 lidí, tak zdravím všechny teda. A napište mi, co bych si měl zahrát. Klasická otázka, jestli mám hrát Minecraft tady, nebo jestli něco jiného. Je to na vás. Mně je to teďka celkem jedno asi. No, a jinak teda... Minecraft, OK. Zase teda mělo by to být na Discordu to oznámení, si myslím. Myslím, že jo. Já se podívám ještě. To mě zajímá teďka. Discord, je to tady? Jo, je to tady, super. Takže ten záznam asi budu chtít dávat na YouTube, takže... I pro ty, co jsou na YouTube a chtěli by to vidět živě, tak přijďte na náš Discord. A tam vás to vždycky upozorní. Tam máme bota a já když začnu streamovat, tak on to tam napíše, takže vy dostanete upozornění, jo? Nebo si mě můžete přidat na Twitchi a tam se to taky dozvíte, jo? Zdravím tě, jak se jmenuješ, počkej, Plro Gamer, ale prosím tě nenadávej, jo? Nenadávej, protože to bychom nebyli kamarádi. Tak. Takže na Discordu nebo na Twitchi, jo? Kdo by to chtěl potom další streamy, kdo by chtěl živě. Tak. No a já teda... Zapnu asi ten Minecraft, jo? Akorát teda musím vymyslet, jak to udělat. Takže. Asi takhle. Jo? A teď se musím dát záznam tohle. No počkej, já to zkusím ještě jinak. Já zkusím, jestli už to nějak bere, kdybych tady dal hru. Já jsem to nenastavoval totiž. Tohle ne. A kdybych dal záznam okna, já se mluvám za takovéhle potíže. Přidat. Záznam okna. Podle mě ten Minecraft to brát nebude. Moment. On tady totiž vůbec není, jak to? Ha. Nedobrý teda. Nedobrý no. OK, tak nic. Budu muset dát záznam obrazovky. Což uděláme jednoduše. Takhle. A takhle, jo, super. Tak. Výborně. No a hele, tady máme někoho, jo, takhle, ale tam asi, no, mám jít na Mineplex, nebo na svůj Let's Play svět, jako já jsem na Mineplexu nebyl
Hrozně dlouho, jako nepamatuju si teda, když jsem tam byl naposledy, protože já teďka jako Minecraft nehraju, jako mimo natáčení a jako vzhledem k tomu, že ho nenatáčím teďka, vzhledem k tomu, že teďka jako vůbec nenatáčím, tak ho nehraju vůbec, no takže napište mi, co bude pro vás lepší. Čekám. Tak nevím. Tak dáme zatím Let's Play svět a nějak se když tak tvoj svět, OK. OK. Tak, tyjo, jsem se lekl, že se to nenačítalo. Tak, no, a co tady? Já jsem říkal, že natěžím ten písek, že jo, a já jsem ho nenatěžil, jasně, chápu. Chápu. To nevadí, to můžeme rychle napravit. Tak. Moment, co mám u sebe? Mám nějakou lopatku? A tady je jedno železo, tak si uděláme lopatku. Zde. Tak. Jako teoreticky bychom si mohli udělat i dvě. Klidně i tři. Zas tak špatně na tom nejsem. Tak, počkej. Takhle, jo. To zas neumím ovládat. Počkej, je, to zas bude. Tak. Bum. Jo. Já mám trošku bordel, ale to je asi jedno. Teoreticky. Mám nějaký levely? 18. A to bych mohl zkusit. Jo, já nemám lapis, ale počkej. Já vlastně potřebuju lapis. No a ten mám nebo nemám? Ale jo. Abych to nekopal úplně čistým tady jako železem, protože to by bylo dlouhý. Silktáž jako úplně nepotřebuji, efficiency OK. Dobře, dáme efficiency. Jo. Fortune na lopatku úplně asi nepotřebuju. OK. Tak. No, jo, aspoň ta efficiency jednička, ať tam je. Jo, to stačí, to je dobrý. Tak. Aspoň ta jednička. Když nic, já bych to mohl ještě teoreticky spojit na kovadlině. Zase to jedno železo, počkej, kovadlina. Ale nevím, jestli na to mám levely. Všechny jako dvojku. Jo, za jeden level, proč ne? Tak, dobrý. Tak, jdeme. PlayKing.cz, ahoj, vítej, vítej na streamu. Tak, no a já teda asi, já se podívám, kde bych tady tak jako mohl natěžit písek, jako. Já přemýšlím, že tady ten ostrov bych jako skopl, ale to se mi úplně nechce v té vodě. A tady písek těžit se mi taky nechce, protože tady to bude všude vidět. Co to je tam nahoře? Co to je? Vidíte to? Tak to nevím teďka. Jestli... Co to je? Wow. Tak to mě zajímá teda, co to je, protože...
To jako sám netuším. Co to je? Mám nějaký bloky? Nemám. Ono se stmívá a ještě prší, tak to je super, ale... Ty krásou, wow. Jo, jo, super, to jsem přesně chtěl. No, takže se asi vrátíme, půjdeme se vyspat a tohle fakt netuším. Kdybych měl bloky, tak se k tomu jako dostanu. Já bych si tady mohl říct hlínu, ale to je asi teďka jedno. Já se půjdu domů ještě ufouni, no, asi jo. Já se půjdu domů ještě vyspat. A potom můžeme jít těžit, protože podle mě vím o něčem, nebo o nějakém místě, kde je písek a to je podle mě tam tím směrem. A teď si nejsem jistý, takže zkusíme to. Zkusíme se tam podívat. Tak. Rychle, rychle běž. Tak, ať to máme i bez deště. Bak, no to je jasný, ale jako jak se to tam vzalo? Tak. OK, dobrý. No. Tak, jdeme. Jdeme schválně. Já doufám, že tam je. Doufám, že jo. Tam je mi to jedno, protože tam to stejně jako nevidím. Takže tam, když prostě udělám nějakou díru. Jak dlouho bude live? Nevím. Jak dlouho mi to bude bavit a jak dlouho budu mít čas. Ale snad minimálně hodinku. Jinak Navrátil Jan 15, zdravím tě. Vítej na streamu. Tak, jo, tady nějaký písek je, takže tohle klidně můžeme vytěžit. Tak, super. No, dobrý. Aspoň, že je tam ta efficiency dvojka, to si myslím, že v pohodě. No, doděláme tu pláž, no a potom, já teďka teda dělám jako takový věci, co normálně, prostě, jako, co je nutný udělat, ale ne až tolik, jako jo, protože já jako první bych měl dělat ten barák, aby byl konečně hotovej, a to já odkládám, protože mě se do toho nechce, tak já tady dělám prostě všechno možný, jako ostatní, a prostě, tomu baráku se vyhýbám, no. A tak, co no, tak uděláme si tady tyhle věci a potom se prostě budu muset už pustit do toho baráku, no. Prosím tě, už se nehádejte v tom chatu a neřešte tam takové věci, jak tam řešíte teď, jo? Děkuju. Tak jinak povězte mi něco, co? Jak jste se dneska měli? Co? Co jste dělali? Budeš natáčet Shakes and Fidget? Nebudu. Nebudu, určitě ne. Jako kdysi dávno jsem to hrál, ale pak mě to přestalo bavit, takže fakt nebudu. To vím stoprocentně. No, takže napište mi, jak jste se dneska měli, co jste dělali. Já jsem měl třeba ve škole jenom 4 hodiny. Hele, já si ještě pustím, jestli to fakt jde v pohodě. Já se omlouvám, ale já mám pořád takový divný pocit, že je něco špatně. No, je to dobrý, je to dobrý. Tak, zrob si automatickou farmu na mrkvu alebo na obilí. No, to bych mohl, ale vzhledem k tomu, že máme po lopatce, ne, vzhledem k tomu, že vůbec nevím, jak se to dělá, tak by to mohl být trošku problém. Jako mám takové tušení, že úplně jednoduchý, ale zase, jako teoreticky, můžeme to vyzkoušet, jo, protože já říkám, já s redstonem neumím, ale zase si myslím, že by to mohla být celkem sranda, kdybych se o to jako pokusil, no.
Takže Pacosík je tady, tak Pacosíku, ahoj, vítej, zdravím na streamu. Zdravím. Takže jako, proč ne, jako klidně jako můžu se pokusit udělat nějakou automatickou farmu, ale nejsem si jistý výsledkem, takže pokud to chceš, jako abych to fakt udělal, tak nevím, pokud se chceš zasmát, tak jako tomu, jak to dělám, tak není problém. Tak, tohle skopnem. Pryč. Pryč. Super. Jsem nemocnej a celý den ležím. Tyjo, tak to je mi líto. Tak to se brzo uzdrav. Taky jsem nemocnej a budu dostřelit doma. Tyjo, všichni nemocní, co to je jako? Všichni nemocní takhle. Tak, kolik mám písku? Bude to stačit? Jo, já myslím, že jo. Tak. No, takže doděláme tu pláž, kterou jsme předtím někdy rozdělali. Hele, ale už to vypadá celkem pěkně. No, i ta střecha se mi líbí, jakože už jsem s tím celkem spokojený. Ještě ty schody nějak vyšperkovat. Jako to ještě není dodělání z toho boku. Takže ještě to. A já myslím, že to bude jako dobrý, nebude to špatný. Co? Jako už se mi to začíná líbit. Co jdeš stavět? No, teďka jdu jenom dodělat tady pláž, kterou jsem měl takovou jako... Protože tady jsem měl farmu jenom na sugarcane, takže teď to tady chci nějak jako zarovnat, aby to vypadalo nějakým způsobem jako normálně, protože předtím jsem to měl prostě takhle rovně upravený. Takže teď to chci nějak jako... No prostě nějak upravit, aby to vypadalo jako přirozeně. A potom nevím, potom budu dělat až jako co se rozhodnu. Můžete mi klidně napsat, jestli jako máš nějaký nápad, tak mi klidně napiš. A jako není problém, můžu to klidně dělat, pokud teda se mi bude chtít. A tak asi no. Já jsem neměl být nemocnej, právě jsem chtěl virózu, aha. To je mi líto no. Tak, já teda doufám, že to bude vypadat nějakým způsobem normálně. Doufám, že jo. Když tady dáme ten písek, nějak to jako... Jo, ale ty lopaty teda... Že bych si přece jenom udělal diamantovou. Mě jako srdce... takhle, mě jako trhá srdce to dělat z toho diamantu, protože to je taková neobnovitelná surovina. A já jsem ještě jako zvyklý z těch starých dob, kdy prostě... tady nebyly jeskyně a kdy jsem to dělal jako všechno prostě tak, že za prvé nebyly jeskyně, za druhé byly teda, oh, super, to jsem přesně chtěl, za druhé byly omezený světy velikostně, dostanu se nebo ne? Pojď, jo, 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 super, tak, jo, byly omezený světy. A prostě neměli jste neomezený rozpočet diamantů, když to tak řeknu. A navíc prostě nenacházeli jste je, protože prostě jeskyně nebyly, vy jste prostě museli kopat, jo. Takže už to bylo těžký, jo. Takže prostě když jako mám něco vyrábět z diamantu, tak je to takový pro mě prostě, je mi toho líto, toho diamantu, no. Tak. Jsem to od někoho chytil, jasně. Pozri si to, je to také jisté jako na MCPE. Hele, Orionko, teďka teda nejsem... jakože jsem ve hře, chápeš, jo? Takže teďka se na to nepodívám, bohužel, teda. Jedně, že mi to pošleš třeba na Facebook nebo na Discord, tak potom jo. Ale teďka se na to nemůžu podívat, protože bych musel vyjít ze hry a bylo by to komplikovaný. Tak.
takže tak asi no. Ale pošli mi to třeba na Facebook nebo na Discord. Jo, ta auto, jasně, automatická farma, jasně, chápu, chápu, jasně. Aha, mám v názvu Gaming Talk Show. Tak to teoreticky můžeme opravit, i když to tady musím takhle... takhle... Moment. Chci internet. Tak, změnit na Minecraft. Tak, aktualizovat. Tak, je tam Minecraft. A já se teda podívám ještě... na to video. Top 10 šílených zajímavostí Minecraft, aha. Tak to nevím, co je, to je jedno. Tak, všechno dobrý, dobrý, tak se můžeme vrátit. Jo a jasně, já jsem vám, moment, takhle a takhle, jo. Tak. Ooo. Tak, super. No. Ale já to asi udělám, jak je to tady. Že to prostě takhle nahradíme i trošku tu hlínu. Aby to vypadalo prostě nějak jako přirozeně. Jak je to tady asi, no. Zhruba. Zhruba. Prostě aby byla písčitá pláž. Která se pak bude přetransformovávat tady v naši normální krásnou tu zemi. Nebo teoreticky, teď mě napadla druhá možnost, což teda by bylo hodně dobrý, si myslím, že bych tady mohl udělat přístav a jako nějaký lodě. A to bych pak nemusel ani zarovnávat. To je právě druhá možnost, to mě teďka napadlo. A to si myslím, že to není taky špatný nápad. Elkbis.cz, zdravím tě na streamu, ahoj, vítej. Takže teoreticky bych to tady mohl udělat jako přístav, no. Takže to taky si myslím není špatný nápad a zase se stmívá. Hop, tak, výborně. No, mohl bych upravit ty schody konečně, že jo. To si myslím, že... mucha, ne, jdi pryč, ne. Hej, mi lítá mucha, otravuje mě. Tak. Kde bych tak mohl mít kvarc? On bude tak jako všude různě po bednách. Což je prostě zase věc, že potřebuji prostě nějak vyřešit to skladiště. A to se všechno pojí se vším. Teoreticky, jak to vypadá tady? OK, to někdy potom zastavím. To teďka řešit nebudu. Tak, schody. Jak to vyřešit? Asi tady prostě uděláme... Nevím, proč jsem tady dával tu hlínu. No, ona tam možná byla, to je taky možný. Tak, a zasadíme to prostě do toho. Tak, jak to mám tady? Jasně, jasně. Já teď jako úplně nevím, jestli se mám držet toho vzoru. Nevím, no. Asi to uděláme. Zhruba. Dobře, dobře. Tak, co víme určitě, jinak tady mi někdo psal, ať to nějak udělám nějaký pěkný vstup tady do toho metra, ale to já chci dělat v nedru všechno, takže to dělat nebudu. Tak, tam to nějak zasadíme do té krajiny, tohle chci zpátky. No, nebudu používat písek, protože písku mám málo, takže to zastavíme tady hlínou. Tak, a tady bude sloup, a tady bude sloup, tak, jinak tohle můžeme vykopat.
že jo? Protože tady bude ten chiselet quartz blok. Tak. Ano, přesně tak. No tak, dej ho tam. Máš mob farmu. Orionko, nevím, co přesně myslíš, ale jako, jestli myslíš mob trapku, tak tu nemám, ale mám Iron Golem farmu. Tak. Je to takhle, že jo? Jo, asi jo. Tady jo, a tady je to jak? Taky tak. Mhm, OK. Dobře, dobře. Plus bude live do 17.00, nudím se. Honzo, nevím. Nevím. Podle toho, jak mě to bude bavit, ale předpokládám, že až do 5 nebude. Kolik je? Jsou teďka je čtvrt na 3, že? Jo, jo, čtvrt na 3. Takže jako do 5 to fakt asi ne, to bych nedával. Tak, no a teď to tady nějak jako schovat, takhle. Tohle můžu vzít pryč, já vím, že tím jako šetřím fakt dost, ale to kvarcu taky moc nemám, takže klidně jako šetříme. Nebo ne, klidně šetříme, prostě budeme šetřit. Klidně i toto můžeme vzít. Tak, tohle dáme asi pryč. Tohle ještě taky. Tak a tady už to nějak asi zahradíme, uvidím, jak to jde. A udělat tady nějaký takovej... No, no. S tím jako nejsem úplně spokojený teda. Hlavně tady musí být tady tohle. Tak. No, jako asi jo. Asi takhle zhruba. Jo, dobrý. Tak, to sami bych udělal i tady, akorát teda mi dojdou ty kvarci. Takto a takto. Takto a takto, výborně. A tady ještě patří ty... Tady tyhle. Jo, ty mi taky došly, super, tak už mám jenom schody. A to asi takhle tam je. Jo, a ještě tady nahoře. Takto. No a zbytek prostě si pak musím dojít pro kvarc. Choď si natěžit kvarc do nedru. No, to bych teoreticky mohl, no, ale já myslím, jako mám, jo, jako určitě mám ještě někde. Kdybych hledal, tak ho určitě najdu. To zase ne, že ne. On tady někde bude, podle mě tady někde v těch truhlách. Někde. Někde. Nebo tady. Tady, hele, tady mám celkem dost kvarců, no. Takže jako... To je zatím v pohodě. Jako vím, že to není moc, ale... Zatím to stačí. Jasně, kobl, knížky, blbost, počkej. Sloup, ten nepotřebuji, ale tohle si vezmu, tady ten jeden. Ten mě teda fakt vytrhne. Jsem přeskočil truhlu, ale tady nic není. Takže tady jsem něco viděl, tady tohle, tohle. Tohle a sleby, no ty asi potřebovat nebudu. Jasně, to jsem přesně chtěl. Ne. OK, takže jo, tady. Tady si nabereme nějaký takhle bloky. Nebo ne bloky, tady ty kvarci a uděláme z toho kvarc bloky. Tak, super. Z
to je jenom jeden. No jo. No jo, tak ono to zase taky není moc. Tak. A jak se dělají ty tady tyhle? To podle mě nějak s tím slebem, že jo? Takže možná ten sleb, a teď já zase nevím, kde byl. Kde byly ty s tím slebem? Nebo ty sleby teda tady. Tak, super, jinak klidně mi můžete něco napsat, protože vidím, že nepíšete. Tak, počkej, jak se to dělá? Bylo to nějak takhle? Takhle ne? Tyjo, tak já přemýšlím, jak to bylo. Takhle, ne, tak já nevím, to je jedno. Kdy bude let's play, nevím, až ho natočím a vydám. Tereska Pavlíčková, ahoj Teresko, ahoj, zdravím tě. Vítej na streamu. Kocku zrob z těch bloků. Z těch bloků tam se nedává slep? Já myslel, že jo, právě. Já myslel, že jo. Ako briky. OK. Je to možný. Schválně. Ne. Tak ne, člověče. Nebo jako takhle? Taky ne. Tak nevím, to je jedno. Zatím máme a já se pak podívám na internet. Tak. Takže slope. Jo, super. A tady teda patří tady tyhle. Jo, ne. Sakra. Aha, výborně. A tohle, myslím, patří všechno vyplnit, že jo? To je asi takhle. Super. Výborně. Tak, to máme. No, aspoň to bude vypadat trošku normálně konečně. Taky už to trvalo. Ale tady ještě jeden. Tady jsem na něj zapomněl. Moment, tak. No a tady to zase musím vymyslet, jak to zapustit tady nějak do toho kopce. Takhle to nějak jako uděláme ten kopec zhruba, pak ještě doupravím, já potřebuji jenom vědět, jako abych věděl, jak to udělat. No, asi takhle bude ten kopec, jo. A tady teda uděláme to schodiště, aby to vypadalo, že je zapuštěný tady do toho terénu. Tak. Komu fandíš momentálně v hokeji a ve fotbale? No, asi Česku, ne? Já nevím. Fotbal teda nesleduju vůbec, takže nefandím nikomu. A hokej sleduju jenom, když je jako třeba mistrovství světa nebo tak. Tak sleduju a to taky jako moc ne, ale jakože to se podívám, když hrajem a to fandím Česku, jako komu bych měl jinak fandit, takže tak asi no, ale jako že bych měl nějaký týmy, to ne, to nesleduju takhle. Jak jde škola? Pacosíku výborně, teda dostatečně, dostatečně jde škola. Jo, počkej, tady to musím vlastně taky vykopat, jo. Tak. Aha. Ahoj, Matrix CZ 1224, zdravím tě, vítej na streamu. Zdravím tě tady, doufám, že se ti tady bude líbit. A došly mi tady ty chiselet kvarc bloky.
vzhledem k tomu, že já nevím, jak se kraftí, tak je to trošku problém. Tak, tady dáme schody. No, takhle ne, takhle ne. Takhle a takhle. Jo, super. Tak, výborně. Tady přemýšlím, jak to udělat. Já tady dám asi jenom tady ty bloky a prostě nebudu to řešit. To jako, na to se nikdo nedívá tady prostě, tak. Tady se dají schody. Tak. A tady se dají pak ty, tady tyhle ty. Jo, to nebude nikdo řešit. Tady jako stejně co. Tam se nikdo dívat nebude. No a tady to podle mě je taky stejný, že jo. Tady jsou dvě okna, pak už to je jako v kopci, takže to je jedno. A záznam bude zase na YouTube. Honzo, myslím, že jo, měl bych ho tam dát. Takže pravděpodobně bude i na YouTube. Tak, OK, to by byla zase další věc, teda. No. Tak divně bliká, že, tyjo. Zajímavý. Já bych potřeboval tady udělat jako strop takhle. A nevím právě z jakého materiálu. Mimochodem tohle tady asi nebude, tahle barva. To už jsem tady dělal hodně dávno teda. A to asi půjde pryč, no. Takže potřebuju teďka vědět, z jakého materiálu udělat ten strop. Napište mi, co si myslíte. Ukaž farmu na Iron Golemy. OK, Orionko, klidně ti ukážu, to mi nedělá problém. Měl bys nebo dáš? Matrixy, za prvé, když se ptáš, tak stačí jeden otazník, jo, to je jedna věc. Jo, protože když dáváš víc otazníků, tak to vypadá hnusně, jako bys na mě řval, jo, prostě když jako se takhle někoho ptáš, tak stačí prostě jeden otazník, jo, takže to si zapamatuj. A asi to dám na YouTube, jo, jako já nechci slibovat, kdyby se náhodou něco stalo, ale jako mělo by to tam být. Jo, na 99,9%. Tak, Iron Golem Farma, tady je jedno patro. Tady, který teďka je teda, já když jako, když se mi povede skočit na ty hradby, jo, dobrý, tak tady je jedno patro. Jo, tady v tomhle jsou vesničany, nebo měli by být aspoň. Tady jsou klasický dvě patra, stavěl jsem to na videu, takže se jako můžeš podívat na video. Propadávají sem dolů. A teďka povede se mi skočit na ten žebřík. Jo, počkej, tak, dobrý, super. Ne, jo, dobrý, už jsem se lekl, že to nevyberu. Padají sem, tady, a tady do toho kanálu, který je veze tady do lávy, kde se zabijou a železo padá sem. Mimochodem teda ještě tohle to samý, co je tady, tak ještě, hele, tady zrovna jede. Ne. Super. Super, jo. No tak prostě to patro, co je nahoře, tak je ještě dole, to samý. Takže oni vlastně nejenom, že jakoby padají z vrchu, tak ještě právě jezdí ze spoda, jak bylo vidět. Jestli se mi to povede, tak to klidně ukážu. Jestli tam ještě bude. Hele, zrovna tam jede. Jo. Teď je tady, ta láva ho zabije. A jo, teď tady ho ta láva zabije. A chviličku. Jo, a železo takhle vypadne, hopry ho seberou a jde tady do té truhly. Jo, takže takhle to funguje. A teď bych si rád zašel pro svoje věci, které by měly být zde. Rip. No. Čekej, já jdu na WC. Jinak, Davide, teda zdravím tě. Akorát teďka nevím teda, jestli to vidíš nebo slyšíš teda, když jsi na záchodě. Ale jako zdravím tě, jo. Takže, když se podíváš ze záznamu, tak tě zdravím, Davide.
chudák Standa, no jo no, takže tady je jakoby to samý. Tady by měli být teoreticky vesničani, jo, jsou tady. No. Tak. No a když už jsem tady, tak vlastně tady mám farmu, nebo takovou trapku na skeletony. Kterou teda chci taky někdy předělat a udělat k ní nějaký normální přístup, protože tohle není dobrý. Tak, akorát teďka, teda ty věci, takhle mám jako, musím si to nějak utřídit. Zhruba, takhle, sekera, lopata, sekera. Nevím, proč mám tolik seker u sebe, co jsem dělal. Jsem musel něco těžit. No jak tady teda je spawner, to byl normální dungeon a tady se spawnují skeletoni, kteří se jako teďka nespawnují, protože mám vyplou obtížnost, ale normálně by se spawnovali a prostě mám to udělané tak, že tam padají a já je pak zabiju na pár ran. Takže tak, jinak taky jsem to stavěl na videu, tak to se taky můžeš podívat. A teď já nikdy nevím, kurma se jde nahoru, turma, že jo? Jo. Super, tak. Ne, tady mám vždycky problém, protože tady padám vždycky. Dobrý. Tak, to tady taky někdy chci udělat jako inteligentnější přístup, no. Takže uvidíme někdy časem. Takže někdy tak za rok třeba bych to mohl udělat. Až někdy teda za rok natočím další díl tady Let's Playe, tak někdy to uděláme. Tak jako co díl, tak to třeba 2 měsíce, no, jako je to blbý teďka. Tak, takže doufám, že jsi spokojen, že jsi viděl farmu. Asi si kácel stromy, že máš tolik seker. No, Honzo, to asi jo, hele. To je asi tím. Jinak tady teda bych to taky měl nějak jako zastavit normálně, nevím proč to tady není. Protože je to odkrytý, to netuším. A tady normálně brikama potom. Akorát, když měl u sebe hlínu, jakože mám, tak bych to mohl zadělat tady to prázdné místo, protože všichni víme, jak já to nesnáším, když jsou tady ty prázdné místa. Tohle si vezmu, ale nevezmu? Vezmu. Tak, tohle si vezmu, protože to použiju. Tak, všechno chci. Tak, super. A tady dokonce glowstone. Tohle půjde pryč, to víme. Tyjo, ale to jde pěkně pomalu. Tyjo, to jsem nevěděl, že to je tak pomalu s tím krumpáčem. Ako si tě přidám na FB? Hele, na Facebooku ve vyhledávání napíšeš Stanon98 a najde ti to moji stránku a tam si mě přidáš. Dáš to se mi líbí a uvidíš potom jako věci, které budu třeba sdílet nebo které budu, já nevím, co komentovat a tak prostě. Ale doporučuji teda Discord. Což je taková služba. Chtěl jsem použít silktář, ale už je pozdě. Takže prostě jsme přišli o 2 glowstony, no tak bože. Tak si natěžíme další, že jo. No ale každopádně, abych se vrátil zase k tématu, tak doporučuji Discord, kde je to teď asi jako nejlepší. Co je tady? To jsou ty dveře. Aha, jsou ty dveře, jasně. Tyjo, tak to já ještě tady rozbiju. No, radši už tady nebudu kopat, tohle tady zaděláme zpátky. Tak. Tohle já zadělám takhle hlínou. I když teoreticky, tady bych taky mohl něco dát, tak já to zadělávat ještě nebudu, protože to je celkem jako dobrý prostor, tak já to tady nechám a potom někdy tohle jako musím vykopat tady ten, ty briky. A někdy to prostě udělám každopádně teďka, aby to takhle bylo pěkný. Tak jo. A tohle ještě taky.
Tak, bum, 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 super. Jo, já myslím, že dobrý. Já myslím, že dobrý. No a ještě někdy bych chtěl zamaskovat ty dveře, že bych tady udělal nějaký pistonový, ale ještě nevím, jak udělat jako pistonový dveře. Nějak rozumně. Aby to nebylo vidět právě, no. Uvidím. Uvidíme. Jo, protože já potřebuji vlastně pistonové dveře 2x1, což je trošku problém, no. Ono je všechno problém tady. Tak. Dobrý, no. Dobrý, já se dívám ještě, co tady tak jako dělat. Tohle budu muset někdy předělat prostě, nevím. Potřebuju prostě víc místa, tohle je málo. Tohle je fakt málo. Tak, no. Teoreticky bychom si mohli načrtnout, jak budou vypadat. No, to radši ne, to by bylo zase na dlouho, to ne. Já jsem chtěl udělat nějak ty zahrady, no, ale to si musím rozmyslet, nejlépe nějak načrtnout ještě na nějaký čtverečkovaný papír a udělat potom tady dole nějaký zahrady velký, nějaký takový pěkný. To je na dlouho, to ne teďka. Jsi nejlepší youtuber na světě, děkuju Honzo. Víš o tom, že vydali novou Mafiu 3? Vím o tom a co jako no. Vím o tom, ale jako co no, tak nevím, mě to prostě nějak jako neláká tady tahle hra. Ne, možná bude dobrá, to netvrdím, že ne. Ale teď mě prostě nějak neláká. Tak. Navíc teda jako ten způsob, jako jak to vydali, tak je taky dobrý. To nevím, jestli víš teda. Pořád tady mám vlastně dva bloky, to nechápu. Jo, vlastně to, že prostě oni udělali to, že omezili omezili FPSka na 30, to je hodně zajímavý. Jako neříkám, že je to nějaký problém a stejně bude teďka patch, který to opraví, ale prostě u takové velké hry, jako si myslím, že by to nemělo být, jo. Jako samozřejmě OK, aby to mělo nějakou, aby to prostě nepadalo třeba, i když i tak jsem slyšel, že to padá hodně. Tak jako je to problém u takové hry, no. Nevím, jako ty FPSka prý o víkendu má vyjít nějaký patch, ale prostě proč to nemohli trošku si jako uspíšit, protože tohle klade docela jako negativní hodnocení na té hře potom. Protože hodně lidí takhle jako to zklame hnedka na začátku. Což jako teda není můj případ, já prostě nějak, nevím, prostě nějak mi to nesedí tady jako to prostředí a jako celkově, ale říkám, jako uvidím, neříkám, že to bude špatná hra, třeba ne. Ale prostě asi nejlepší bude počkat a sledovat, jak se to vyvrbí a potom, až to někdy bude ve slevě, tak si to třeba koupím a zahraju. Ty pistonové dveře jdou, ale 0.16, protože 0.15 se to buguje, tak čekám, až vyjde. Aha, OK. Dobrý vědět. No jinak pokud se ptáte, proč to bourám, tak ten portál bude taky někde jinde, ten tady nechci nahoře prostě. Takže ten bude někde jinde a já mám plno. Jo. Takže jdeme vyhodit pár věcí. Kde byl ten glowstone? Tady? Jo. Vajíčko teďka nepotřebuju, ale co hlavně potřebuju někde se někde vyhodit, tak je tady tohle. Já ten písek pak zase někdy budu hledat a zase ho nebudu moc najít. Dáme tady tohle, to je jedno.
Tady dáme třeba tohle. To zase budu tady pak hledat, kde co mám. Dřevo, tady dáme tohle, tohle a tohle. Tak a vajíčko dáme sem a schválně si mi padne slepička. Schválně. Hop. Ne, tak nic. Pozeráte na Kašiho alebo Pedra? Spíš ne. Spíš ne, no. Tak, podíváme se sem. Tady v tom nedru není nic, protože já jsem sice tady jako stavěl, ale potom jsem měl problémy s tím světem vlastně a musel jsem nahrát jakoby starší save, takže to, co jsem tady stavěl předtím, tak tady není. Jo, já jsem tady stavěl takovej nether hub, jakoby když to tak řeknu, takový prostě klasický, jako takový to základ, takovej ten základ metra, kde budou ty chodby na různé strany, prostě to se dělá, to se dělá. Takže klasicky, a to tady není, no, bohužel. Tak. No. Dobrý, dobrý, super. Tak, já přemýšlím, co dál. Přemýšlím. Namáhám své mozkové závity. Ale nějak nevím. Jako jasně, mohl bych to tady prostě upravovat, ale... Teoreticky, já bych mohl začít dělat ten přístav, že jo? To si myslím, že není špatná věc. Takže to bych mohl udělat. Tím pádem to, jako co jsme dělali, tak je zbytečný, protože... Když tam bude ten přístav, tak vlastně ta písečná pláž prostě není potřeba. Chcel si natěžit klej, no... To teda teďka do mesabiomu fakt ne, jako. Protože v nedru nemám cestu a tady je to 8000 bloků a to, nebo ne vlastně, možná 10. Ten nevím, jestli 8000 nebo 10 000 bloků a to fakt nepůjdu, to nejsem blázen. Takže, já bych to udělal tak, že bych to tady prostě zarovnal, jo, a udělal tam prostě takový schod, jo. Nějaký mola, jo, že by to nebylo hned u vody, ale že by tam prostě jak jsou takový, jak jsou ty velký přístavy takový, úplně obrovský. Že prostě tam jsou takový ty skoky úplně, jo, chápete mě, prostě vyzděný takhle až dolů, tak to bych chtěl udělat. Ako já potom budu muset vykopat v té vodě tady tohle, protože to tady na té mělčině, to by nám ty lodě teda tady jako nemohly zaparkovat, tak. Ale dobrý, dobrý, to nějak uděláme. S tím se poperem. Ty ne? Nevím jako jak úplně v jakém rozsahu to dělat. Nenamáháš, je to, je, cože, nenamáháš je dostatečně, když nemůžeš na nic přijít. Jo, takhle, chápu. No jo, no. Jako, tady je věcí prostě, ale ne, co se mi zrovna chce dělat, no, chápeš. Já vím, jako, co tady dělat, jo, ten barák potřebuje dodělat, ale prostě to se mi nechce do toho, protože to je práce a práce a to já jsem na to teďka línej, no, já jsem na to línej pořád, takže... S tím bude problém. Tak hele, já asi udělám jenom tu jednu vrstvu, teď to nechám prostě tam prázdno a potom to někdy vyplním, protože prostě nemám rád prázdný prostory, ale teďka nemám ani tolik hlíny u sebe, takže zatím udělám jenom tady tohle a potom si vezmu briky a zkusíme to nějak jako tam udělat. Přemýšlíme si stone nebo briky, asi to nějak zkombinuji ještě, uvidím. Ale tož, tohle se mi nějak nedaří. Tak, shift a opatrně uděláme si tady most a z toho to budeme stavět, to bude lepší. Tak. To je úplně to pekelné soustředění. Já jako úplně nevím, jak to udělat, no. Ale... Uděláme to nějak pokus omyl, tak to dělám vždycky. Prostě jak se mi to bude líbit, když se mi to nebude líbit, tak to zbořím. To je klasika prostě. Sice je to dost časově náročný, ale prostě
je to nejlepší. Protože pak máte něco fakt jako pěknýho, pokud teda nejste úplný dřeva. jakože já občas jo. Ale občas prostě jako se vám povede postavit i něco pěknýho. Třeba já si myslím, že ten barák je celkem v pohodě. Chodníky tam zrob. Jo, to všechno bude, neboj, neboj. Já teďka potřebuji udělat jenom jakoby základ. Jo, pak už si tady chodník jako dodělám, to není problém, ale já potřebuji prostě jakoby ten terén upravit, chápeš? A potom už budu dělat jakoby ten zbytek, no. A někdy třeba za pár let tady budou stát i lodě. Třeba někdy. Zrob tam mostík k té vodě. Ale mostík nevím, jestli chci udělat. Jako k té vodě, jakože tady takhle most, to asi ne. Já právě chci udělat takový nějaký přístav, no. Chápeš, jako. I když nevím, jestli to není moc vysoký. To je možná moc vysoký totiž. No je to asi vysoko, protože já přemýšlím, ty lodě zase nebudou tak velký. Takže bych to měl snížit ještě. Asi jo. Asi to snížíme. To je zase práce tohle, to jsem si zase vybral. Postav molo u té vody. Hele, já jako, jasně molo, ale to je prostě jako obyčejný molo, jako... To nechceš prostě, chápeš? To je prostě taková obyčejná věc, to molo umí postavit každý, ale postav si přístav, prostě, chápeš? Jo, přístav prostě, jako já vás chápu, jak to myslíte, že prostě tam uděláte molo, ale to já nechci právě, to je moc jednoduchý. To bych nebyl já, kdybych to neudělal nějaký těžší. Teďka aktuálně hledám briky, které jsou tady. Možná sleby, těch mám hodně. A tohle vypadá taky pěkně. A nějaký stone si taky vezmu. Tak. A rozmyslím se, z čeho to chci stavět. To bude nejdůležitější. Jestli nějak z těch briků. Nebo tohle, nebo tohle. Nebo tady ten andezit, je to andezit, jo, je to andezit. Nebo tady ty sleby teda. Což asi jako, možná na nějaký takhle jako zdobení, ale jako že bych co chtěl dělat stěny, to ne, to je moc světlý. Jako ten andezit nevypadá špatně, no a pak je tady ten obyčejný stone jako. Faker ČT, zdravím tě, vítej na streamu. Napište mi, z čeho to molo, nebo ne to molo, ale z čeho ten přístav mám udělat. Z jakého materiálu? Diorit. Diorit je ale... Co? Diorit? Počkej. Já si skočím ještě pro diorit, ale podle mě diorit je červený, ne? A z červeného bloku to já určitě dělat nechci. Nemám tady někde... Počkej. Ne, to je granit. Jo, diody je tady ten bílej. OK, podíváme se. A to mělo být šedý, ne bílý. Tak, podíváme se, jak vypadá. Moucha4CZ, ahoj, zdravím tě, vítej na streamu. Zdravím, doufám, že se ti tady bude líbit. Zde. No, jako taky to není špatný teda.
Ale myslím, že něco takového je prostě ucelenější, nevím. To je takový moc jako kontrastní, nevím. Podle mě tohle bude lepší, tohle bude úplně nejlepší. Asi jo. Stone bricky. Mně se nejvíc líbí ten andezit, já to udělám z andezitu. A někdo mi volá, tak moment. Jasně, jasně, chápu, chápu, pardon. Pardon, zapomněl se, jasně, jasně, já jsem zapomněl zapnout zvuk. Omlouvám se, omlouvám se. Omlouvám se, no to se stane prostě. Už je to v pohodě, už by to mělo být v pohodě. Jestli je to v pohodě, tak mi to radši napište, abych neměl strach, že to nejede. No, jinak teda teď nevím, jestli jsem něco říkal důležitýho. Odpovídal jsem akorát na ty otázky, takže Moucha se ptal, jo, jde to, super. Moucha se ptal, jestli je nějaká možnost si zahrát se mnou, a já jsem teda říkal, že teď v nejbližší době asi ne, jako nehraju moc na serverech, takže bohužel. Tak. A jinak jsem teda právě jsem se domluvil na zítřejší brigádě. Takže zítra jdu dělat zase sobota, jo. Už takhle druhá sobota, ne, třetí sobota, nebo ne sobota jenom, ale jako zítra jdu asi jenom v sobotu, možná i v neděli, ale už je to takhle třetí víkend, jako co dělám, no. Je to náročný, ale tak kdo chce peníze, tak prostě musí dělat. Tak, Pavel SK99 tady je. Ahoj, vítej Pavle, zdravím tě. Tak, to je v pohodě asi. Já to nějak spojím s tím kopcem. Takže takhle zhruba. Dobrý. Tady to můžu vyplnit tady hlínou. To mi nedělá problém. Tak. A musím se rozhodnout, jak to tady ještě bude, no, protože to bude taky ještě zajímavý tady. Tak, musím se rozhodnout vlastně, jestli udělat z nějakého jiného bloku i ten vrch, jako, nebo jestli to udělat tady z tohohle, nevím ještě. To ještě nevím, to se budu muset ještě rozhodnout. Jo, ale dobře to stavím, fakt jako systematicky. Já jich možná mohl jenom držet a jít, jo, to je dobrý. Já jenom držím, nemačkám a jenom jdu. Jo, to půjde. Jo, zatím nepíšete nic dalšího. Takže tak asi, no. Jo, takže jako zase jsem začal dělat prostě další projekt, který zase určitě nedokončím. Možná ten přístav jo, ale jako jestli tady bude někdy jako parkovat nějaká loď, tak to fakt nevím. A ta mucha už mě tady štve, co tady lítá a furt na mě sedá. Ta mě teda štve. Tak, tady to doděláme takhle. No a teď já nevím právě, jak to mám dělat jako dál, no. Tak, nemám bloky, super. Tak, sem. No. Jo, chápete mě, že prostě jasně, mohl bych udělat jako dřevěný molo takhle, nějakou malou lodičku, ale prostě takový malý jako molo, jako proč? Mimochodem tady vlastně to budu muset ještě prodloužit, to je pravda. Protože
To by bylo hodně divný tady, takže tady vlastně tohle potom někdy v budoucnu se udělá takhle, jo, aby to zase vypadalo, že to jde prostě až do země. Chápete mě? Jo, prostě jak jsou takový ty obrovský přístavy, určitě jste to někdy viděli. Jo, a možná tady bude jako něco, jo, ale prostě větší, jako něco většího, než prostě jenom nějaký malý dřevěný molo, jo. Takže tak. Pirátskou loď, no to nevím, hele. Loď jsem v životě nestavěl, takže jako nevím, jak bych to zvládl. Takže vlastně nevím, jak jako zvládnout normální loď, no. To bude taky sranda ještě. No, zhruba, no, tak vypadá to teďka blbě, ale to se časem nějak dodělá, spraví. Tak, spinkáme. No, co potřebuju? Potřebuju hlínu. Tady ještě něco, sekerku si vezmu. Tady hlína nějaká je. Tady ne. Kde je hlína? Tady trošku hlíny. Jinak tohle můžu vrátit. Tohle teoreticky taky. Ne, ty slabý, no. Dva taky si nechám. Tohle můžu dát pryč a tohle taky. Ale teoreticky prakticky bych potřeboval tady tohle, andezit. Tak, jo, jako je dobrý, že ho mám hodně, tak. To je rozhodně pozitivní věc. Výborně. Tak, uděláme co nejvíc tady. Tohodle, já nevím, polish, to je jako nějaký broušenej, nebo teď jako nevím úplně ten překlad. Hraješ Clash Royale? Nehraju. A Faker se mě ptá, hraješ Roblox? Nehraju, to ani nevím, co je, takže fuj, nevím. To je hrozný název, Roblox. Jo, ten kopec taky musím někdy zarovnat, no. Tyjo, to je práce a práce. Jenomže prostě takový práce, která prostě není tak jako záživná. A jako na livestreamy OK, protože si s váma můžu povídat, jo. Ale na let's play prostě takovou práci, kde jenom jako stavíte, tak ne. Protože prostě to je pořád to samý. A jako pak už tam nemáte moc co povídat, no. Takže to je problém. Úplně pěkně to stavím a bourám mečem. To je fakt super. Ale tak... No a úplně nevím teda, jak to potom tady jako udělám, no. To bude taky zajímavý ještě. Já jsem to hnedka jako... začal stavět prostě takhle rovný, jako, ale to by byl skoro jako kráva, to takový lodě prostě nemůžu postavit, jako takhle obrovský. To prostě ne. To by jako nešlo. Tak, všechny ten písek, který jsem těžil a který jsem tady dal, tak ho teďka zastavím, jasně, proč ne, to je logika prostě. Už jsem se jako, že mi došla hlína, ale zatím ji mám ještě jako dost a určitě tam ještě někde bude. Jako o hlínu teda nemám strach, že by došla.
Jinak teda začínám mít jako docela hlad. Co vy, co jste měli dneska dobrýho na jídlo? Co? Co jste měli? Já mám fakt už hlad a jako něco bych aj snědl. Takže... Ha. Takže dáme social eating, ne? Ha. Ne, to fakt ne, tohle. Tyhle, social eating, jasně. Kokošky. Co jsou kokošky? To neznám. Co jste měli na oběd? Kuře s bramborovou kaší. Já měl na oběd... jako takový, já nevím, jak tomu jako říkat, ale prostě takový kuličky z bramborového těsta, jakoby z toho, jak máte bramborový knedlíky, tak zhruba z takového těsta, teda trošku jinačí, ale fakt nevím teďka jako, co to je, co to bylo, ale jako se špenátem a bylo to celkem dobrý. K obědu guláš a teď jím hamburgera. Ty jo. Nebo hamburget, tak teď nevím, jestli jsi přepsal, nebo jestli to je něco, o čem nevím, co jako existuje, hamburget. Tak, tohle dáme pryč. Tyva, to jsem fakt udělal dobře, že jsem se začal bavit o jídle, protože když mám hlad, tak je to ještě horší, ne? Ach jo. No, proč ne? Proč ne? Teď bych tam dal ještě... Navrch, jako nahoru, tady. Navrch tady tohle. Tak. Jo. No, takhle ne. Moment. Moment. Takhle. Jo. A tady potom bude ještě nějaká cesta nebo něco, jo, ale taky ještě úplně nevím, jak to bude vypadat. Hamburger, sorry, jasně, jasně. Vypražené nožky z gauča, cože? To nechápu, ale dobře, no. Tak, počkej, já se podívám, jak to vypadá. Jo, já myslím, že to není tak špatný. Jo, potom jako to ještě rozbiju nějakým jako, nějakým dalším... Jestli tady bude třeba nějaký ještě takhle něco jako molo, ale nebude to molo, nebo možná jo. Já nevím, jako co přesně se myslí pod pojmem molo, ale prostě možná to je molo, nevím. Jo, prostě něco jako molo, ale jako betonový velký takhle, nebo betonový jako andezitový, jo, a prostě takhle, takhle prostě uvidíme, uvidíme. Jo, dobrý, dobrý, já myslím, že v pohodě. Akorát bych měl vytěžit tady tohle. Akorát... To bude... Jakože pod vodou se mi těžit moc nechce. To je pomalý strašně. Takže zkusíme to tady takhle. Tady to půjde rychle ještě, když máme ještě hlavu nad vodou.
A potom už to bude pomalu, pomalu, no jo. To si užijeme. Ne, moment, já hlavně musím mít tu hlavu nahoře, protože to jako kopu ještě v rámci možností docela rychle. Tohle už je špatný. Jo a tam ne, že by byl jenom písek, tam už jsou pak šutry a sandstone, no tak to mě těší, že budu kopat tolik jako. A tohle je podle mě taky ručně dělaný, protože tohle by přírodně určitě nevzniklo. Aha, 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 aha. Tak to já budu muset nějak jako, oh, počkej, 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 moment, mě to zabíjí. To já budu muset nějak jako celý potom upravit ještě nějak, nevím jak. No. To já si budu muset udělat nějaký ten enchant na helmu. Respiration. A potom podle mě ještě něco s tím kopu rychlejc. No já se na to musím podívat, něco takového udělat. Hele, clay. Dobrý. Tohle je clay nebo není? Je. No, takže to mě tady čeká do budoucna. A tyjo, zase se stmívá, to ubíhá strašně rychle ten den, tyjo. To je hrozný, já chodím jenom furt spát, mi to přijde. Zkratka, jasně. Dobrá zkratka, tak. Výborně. No a s tím taky budu muset něco udělat ještě, no. Dej si torč pod vodu, tak se nadechni. Jo, to znám ten trik, že dáte torč jakoby do toho bloku, kde máte hlavu. Tak se nadechnete, znám to. Ale teďka proč? Nebudu to teďka dělat, to se mi fakt nechce. Oj, to jsem nechtěl. Kapslok ne. Bordel třeba tady. Ne, moment, moment. Tak. Až ho zase budu hledat, tak mi řekněte, že ho mám tady, jo? Děkuju. No. A mohl bych jít zbourat tady tohle. Protože to tady nechci, to se mi tady nelíbí, takže to prostě musí jít pryč, bohužel je to tak. A já teď přemýšlím, jak bude nejlepší se dostat nahoru. Asi tu má. Pokud si zase nezabiju teda. Podle mě tyho nejvíc smrtí mám jako z té doby, kdy jsem dělal tady tu farmu. A to jsem fakt jako umřel několikrát. A tak to ne. Tak to nebylo dobrý. Skočím na ten žebřík. Počkej, já radši počkám. Nech to moc seskákat, ale tohle bude větší sranda. Jo. Dobrý, dobrý, v pohodě, jsme profesionální. Tak. Pojď. No to si děláš srandu, ale co je? No tak jsem nějaký. Fakt ale, ne, ne, ne. Tak poslední pokus, když předtím to šlo. Sakra. To je fakt špatný se mnou tohle. Tak. Tak, no jasně. Tady z vrchu vidíme barák. Tyjo, to byly doby, kdy jsem tady chtěl udělat ještě nějaký obrovský hrad, tyjo, no. Akorát teda ta střecha z těch bricků trošku jako buguje. Nějak bliká divně, ale jinak v pohodě, no. To čelo je velký, to vím, no, ale s tím už prostě dělat nic nebudu.
Tak a tohle půjde prostě dolů. Nazdar. Jak to tady je? Je, to je tady takhle, jo, udělaný. Tyjo, tak to já jsem byl tak až důslednej, že jsem to udělal i za roh dokonce. Ty kráso, to budu muset všechno bourat, no to si děláš srandu. To se mi fakt nechce. Fakt, že ne. A, tak to je super. Je fakt super. No jo, to bude něco. Ach jo. Dostanu se tady nějak nahoru. Jako když si udělám cestu, tak možná jo. Takže tak tudma zhruba. A rovnou mi došel krumpáč, aby toho nebylo málo. Ale já myslím, že mám ještě další. Tady s Fortune dokonce. Tak ten mi tady bude k ničemu, protože víc koblu mi tady z toho asi nepadne. A tak to je jedno, i s nás se počítá. Nerob to. Prečo to nemám robit? Prečo? Mně se to nepáčí, věš? A keď se mi to nepáčí, tak to prostě raz muselo přijít a musí to jít dolů. Hej. Vela času. Jako co, že vela času jsem do toho dal, nebo že teďka to vela času budu jako tohle jako bourat. I tak spadnu maximálně a zabiju se. Uděláme to po tu bránu. A uvidíme, no. A to necháme ještě asi. To je ta brána. Aha, to je všechno ta brána, jasně. Ne. Moment. Jak tady nahoru teďka? Krumpáčem, proč ne? Tak moment, tohle je všechno ta brána. To druhé, jo, vela času to budu bourat. No jo, no, ale prostě zbourat se to musí. Tak já to nebudu dělat všechno na kameře, to... Mě to za chvilku omrzí a udělám to pak někdy za kamerou. To jenom teďka prostě, že už s tím začnu aspoň a někdy to doděláme. To jako, když si tak zamyslíš, tak všechno ti dá spoustu času, jako hodně, prostě aj tohle, aj ten barák a všechno, prostě všechno zabere spoustu času. Takže jako, co bys chtěl, abych dělal, no. Tak, já už stejně asi jako za chvíli budu končit, jako na dlouho to nevidím, takže... Nebudeš se na to muset dívat dlouho, neboj. Tu bránu tam zatím nechám a to se ještě rozhodnu, co s tím potom, no. Tak. Ještě uvidím, no, jak to uděláme, jak to vymyslíme.
No jinak klidně mi něco pište, protože když nebudete nic psát, tak já se nebudu mít o čem bavit a tím dřív to skončí. Takže radši něco pište do toho chatu. Od toho to tady je přece, že jo? No. Soustředíme se na hru, jo? A neměl bych se spíš já soustředit na hru? Já tady musím ještě povídat. Mně se úplně nechce tady ten dobrý krumpáč jako brát tady na tohle. Oh, teď jsem tady uvízl, to ne. A jako fakt dobře jsem tady uvízl. Fakt jako chytře, ale teda musím říct, to se mi fakt povedlo. Tu má projdu. Jako projdu, no, sice tak jako. No ale jo, dobrý. Dobrý, dobrý, v pohodě, tyjo, tady jsou ještě koleje, No, takže to půjde dolů. To víme. A asi bych to ukončil. Už píšu Faker. Jako dobrý, no, tak tohle jsem úplně nemyslel, takhle tady prosím tě nespamuj, to zase jako ne. Aký si mal den, Orionko, jako v pohodě, v pohodě. Protože ve škole jsem měl jenom 4 hodiny, protože jsou volby. Takže v pohodě, no. Tak jo. Tak já to asi ukončím. Protože už mám fakt i hlad, tak bych se rád najedl. Takže asi půjdu. Já jsem marot už 2 týdny. Fakt jo. Ty jo. A mě ani nebavilo být takhle doma. To nechápu, proč jsou všichni nemocní, tyjo. Co všichni děláte, že jste nemocní? To mě ani nebavilo, prostě takhle furt jenom sedět doma. Prostě nevím, co bych dělal. Komp, telka, tablet, mobil. No, jako, OK, ale jako, to ti vydrží pár dnů, nebo teda aspoň mě, jako, a já teda po pár dnech už jako se začínám jako fakt jako dost nudit, když, jako, když jsem takhle doma, teda nepamatuju si, když jsem byl naposled, ale prostě takhle jako, jako fakt nemít co dělat, pak jako dohánět jako třeba školu, to bych fakt nechtěl. Oh, ne, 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 ne. Tak to ukončí, nenatahuj to, ne? Tak jako já mám co dělat, že jo, ale jako to zase není, že co, jako neměl bych co dělat, to jako ne. To já tady to sám vidíš, že jako je co dělat. Akorát prostě už mám fakt hlad, no, takže tak asi. Ale jo, jako už to ukončíme za chvíli. Za chvíli to ukončíme.
No, takže já už se tady pomalu s váma asi můžu rozloučit, takže děkuju vám moc všem, kteří jste přišli. Doufám, že se vám to líbilo, tady ten stream. Ještě teda zopakuju pro lidi, kteří by se náhodou třeba dívali na YouTube, když tam dám ten záznam, tak pokud se chcete někdy přijít podívat živě, tak mě začněte sledovat tady na Twitchi, a nebo na Discordu, protože tam se to taky dozvíte. A na Discordu se teda dozvíte těch věcí mnohem víc, co byste se třeba někde jinde nedozvěděli. Takže to je asi k tomu. A to je asi všechno. Takže F5. Jo, a ještě jednou F5. Jo, super. Takže děkuju všem, co tady byli. Doufám, že se vám to líbilo. A já možná, kdybych byl moc šikovnej, tak do... Ty krásos, pojď hop. Ne, tak to jsem přesně nechtěl. Chtěl jsem se... Počkat. Chtěl jsem se tady rozloučit s pohledem na můj baráček, to mi moc nevyšlo, ale můžeme to udělat znovu, sice jenom zlešení, ale i tak jako v pohodě. Tak, o, dobrý. Takže... Teď jsem ztratil větu. Ne, prostě doufám, že se vám to líbilo, jo, píšete, že líbilo a budu se těšit zase někdy příště, třeba u nějakého dalšího livestreamu, anebo videa. Takže mějte se pěkně a ahoj. Počkat, nekopu tady. Ono je to jedno asi, protože to stejně můžu zničit, všechno můžu zničit. Ahoj.